Krásné ráno. Máme 22. prosince, svátek má Šimon a prosinec naleje, leden zavěje. No tak uvidíme, jestli budou závěje. Máme tady inspiraci týkající se nových vypjatých citových situací, zpráv týkajících se vztahů nebo pozvání do společnosti. Pokud vás tohle dneska potká, tak super. Máme mít obecně velmi úžasné intuitivní vhledy a celkově ta vypjatost nebo to rozharšení celkové je takové zasněné, schoulené a láskyplné. Už by to prostě chtělo volno. Rozhodně to z téhle kartičky sála, že se nám jakoby chce už to uzavřít a trošku si odpočinout. Ale pokud tam ještě máte to rozrušování ve formě pozvání, vztahu, tak se nechte pozvat. Nechte se pozvat, nechte se rozrušit, ale zároveň u toho se ponořte do té něhy, prostě si to užijte. Ať už máte jakýkoliv den, buďte takový něžně splachovací, řekla bych. Moc a moc by nám tohle rozpoložení prý dnes mělo prospět. Tak uvidíme. Krásný den.